opět zaplavily tisícovky nadšených běžců v čele s elitními atlety z celého světa. Na start 24. ročníku pražského mezinárodního maratonu se postavilo téměř 10 tisíc závodníků, kteří ze Staroměstského náměstí vyrazili na více než 40 kilometrů dlouhou trať. Proběhne se celkem 7 pražských mostů, což je taky úžasný, běží se podél Vltavy, myslím, že ty výhledy jako na spoustu památek jsou krásné. Trasa je velice krásná pro všechny a také táhne více a více cizinců a polovina startovního pole právě přijela z ciziny. Praze to přinese obrovskou, jak se říká, vizibilitu, ale samozřejmě i příjem do pražské kasy, protože kromě teda běžců, tak samozřejmě s nima přišli i rodina, případně přátelé, kteří jako bydlí v hotelích našich, takže je to pro Prahu samozřejmě také příjem. Má to význam především také pro propagaci hlavního města Prahy ve světě. A to já myslím, že je neocenitelné, protože ten dnešní závod bude se přenášet do několika desítek zemí světa. Pro vítězství si nakonec doběhl Galen Rupp s časem 2 hodiny 6 minut a 7 desetin. Stal se tak prvním Američanem, který ovládl pražský maraton. Prostě jsem jen běžel. Zkoušel jsem utočit delší dobu, ale mezeru jsem našel až pár kilometrů před cílem. Je to skutečně velmi těžké zvítězit, jsou to opravdu špičkoví borci. Je perfektní, že jsem vyhrál a zabil svůj nejlepší osobní čas. Součástí pražského maratonu bylo také mistrovství České republiky. S časem 2:17 v něm dokázal zvítězit Jiří Homoláč a kvalifikoval se tak na mistrovství Evropy v Berlíně. Chtěl jsem vyhrát, na trati už jsem místama pochyboval, musel jsem si tady odskočit a i před 30. kilometrem, ale nakonec se to zlomilo a začalo to jít a doklepl jsem to na tom prvním místě mezi českými běžci. Nejrychlejší ženou na trati se stala Etiopanka Kiturová, z českých žen pak 41-letá běžkyně Petra Pastorová, která na této trati získala svůj čtvrtý titul. Kristýna Svobodová, Televize Praha.